Ahoj, děti! Na straně 44 budeme pokračovat čtvrtým cvičením. Společně si přečteme zadání. Počítej a porovnej výsledky dvojic příkladů pod sebou. Jsou výsledky vždy stejné? To by mě také zajímalo. Ve sloupečku vidím stejná čísla v příkladech pod sebou. I znaménka jsou stejná, jenom nahoře závorka. Tím se to liší. Tak uvidíme, co to provede s výsledkem. 56 minus závorka, 4 minus 2 konec závorky. No, kdybych si to psal do sešitu a celý příklad obsal, tak bych asi počítal tímto způsobem. Závorka. Musíme ji počítat nejdříve, ale není na začátku. Takže bych si nejdříve obsal, Jenom tu část, se kterou nepočítám, mínus. A nyní vypočítal závorku 4 minus 2, rovná se 2, rovná se. A teď celý příklad dopočítal, rovná se 54. Tak, to dáme sem. No a teďka bez závorky. No, čili když je to bez závorky, tak jinak. Prostě jdeme. Odleva doprava postupně. 56 minus 4, dílčí výsledek si napíšu sem, 52, minus 2 a ejhle, 50. Takže na první pohled skoro stejné příklady, liší se závorkou a výsledek není stejný. No, tohle bude zajímavé. Prosím, puste se samostatně do další části cvičení. A potom si to zkontrolujeme. Přerušte video. Máte? Zajímavé, co? Tak, druhý sloupeček. Tak, tady máme zase závorku, ale není na začátku. Nemusím si to tady přepisovat, protože vím, že závorku počítám nejdřív, tak já si ji vypočítám. 7 minus 1 rovná se 6, no a. 44 plus 6 rovná se 50. Klidně to můžu udělat i takhle. No ale tady ne, ne, tohle ne, tady žádná závorka není. Takže zleva doprava. 44 plus 7 rovná se 51 minus 1. Aha. A tady to vyšlo úplně stejně a závorka tam je a tady není. To je zajímavé, někdy to vyjde stejně a někdy ne, uvidíme. Tak pozor, tady zase máme závorku, takže 32 minus 8 minus 6 rovná se 2, takže 32 minus 2 rovná se 30. Tak a tady tohle musí jít pryč, protože nejdříve budu počítat tady tu část. 32 minus 8, kolik pak je to? 24 minus 6, jú, 18 máte to. Tady se to liší teda hodně a stačí jedna závorka. No a poslední sloupeček, takže tady to si musím smazat. Nejdříve závorku a potom to vypočítáme celé 49 plus 1 rovná se 50. A co dole? Tam musím postupně. Takže 49 plus 7 rovná se 50. Napověste 6, že jo? Mínus 6, aha, a tady zase stejně. 50. Máme to vůbec dobře? Máme. Takže pozor, není jedno, jestli tam ta závorka je nebo není. Někdy to stejně vyjde. Ale někdy ne a ten rozdíl může být veliký, takže pozor na příklady se závorkami.